Indian vzniká na střihových kartách společnosti Avermedia, partner pořadu. Hele, Gelu. Já jsem slyšel, že ty si prý doplňuješ někoho vzdělání, jak ti to jde s hrama? Zatím nic moc, nikde jsem nenašel pořádný zdroj informací. Já jsem si to myslel a právě proto jsem ti přinesl dárek. Dárek? No jasně, vykoupil jsem celý stánek trafiky. Jo. No, a jenom exkluzivně pro te... No, přeci herní časopisy. Dobrý, ukáž. Tak, pro začátek něco menšího, tak... Tam jich máš. Jo, tohle mi vydrží aspoň tak na měsíc. Další. Ale, počkej, není toho trochu moc. Ale to víš, že není, to je všechno pro tebe. Tady máš další várku. Nejdůležitější je tahle. Proč? No, to všechno shrnuje hry za poslední rok. Tady máš další. To shrnuje za poslední dva roky. Ano, teď si dáme 2001. Tak. No. No, vítejte v pořadu Indian, začínáme. Okej. Okay. Televize Metropol uvádí pořad o hrách pro každého Indian. Dnes v pořadu Indian uvidíte. Do studia přijde Jirka Ouský, aby nám představil novou MMORPG hru Terra. Pozrieme se na novou akční režbu Twisted Metal v recenzii. Bedík připravil kútik s nejzajímavějšími PS Vita hrami. A v novinkách přijde pokračování Crysis, tentokrát s poradovým číslom 3. Vítáme vás, vážení diváci, u dalšího dílu pořadu Indian. Provázet vás bude Fiola. A Gelu. Dneska se můžete těšit na informace o Terře Online. Budeme tady mít hosta Jirku Ouskýho, který nám právě o Terře Online poví něco víc. Také si vyhlásíme soutěž z minulého dílu. No ale nejprve nás čekají samozřejmě novinky, tedy přehled toho, co se událo za uplynulý týden. Užijte si to. Rekreační střílečka Battlefield Heroes se dočkala nového prostředí. Kromě Země se budeme nyní snažit ovládnout i měsíc, na kterém díky menší gravitaci si užijeme ještě střeštěnější hratelnosti, než jsme byli doposud zvyklí. Čekají nás i nové kostýmy a zbraně. Hru stahujte zadarmo na oficiálních stránkách. Všichni jsme to tak nějak tušili, že se dříve nebo později objeví pokračování Crysis, úspěšné multiplatformní střílečky, za jejíž titul nejlépe vypadající FPS hry se nemusí stydět ani oznámený třetí díl. Ten nás posune v čase o několik let dopředu od skončení druhého dílu. Opět v kůži tedy Profeta, se dostaneme do New Yorku, ale obaleného speciální ochranou vrstvou, bránící mimozemštěnům útěk do okolí. Nové zbraně, mezi které patří luk, ale i zase o něco lépe vypadající grafika dává vědět, že Crysis je zpět ve své plné formě. Budeme si muset počkat. Crysis 3 vyjde pro všechny platformy na jaře 2013. To mimochodem znamená, že se konec světa nechystá. EA to tímto potvrdila. Vývojáři opravdu nikdy neznají meze a skvělým důkazem toho je nová hra Lollipop Chainsaw, ve které budete zabíjet zombíky a to v roli mladých nevinných rozleskávaček. Vše by mělo být pojato velice akčně a se spoustou humoru. Pod svá křídla si tento projekt vzalo studio Warner Brothers. Hra by se na pulty našich obchodů měla dostat již 13. června. Dual World, svět velkého města kolem pěti ostrovů tvořící bránu pravdy. To je svět MMORPG hry Soul Capter. Lidé se bojují s monstry za stabilitu vesmíru. Můžete být bojovníkem, mnichem, ovládnout Yin Yang. Zajímavou stránkou má být Soul System, kde hráči sbírají duše zemřelých monster a používají je dokonce jako mounty. Hra vyjde na podzim a bude zdarma.
Přeci jen jsme se dočkali pokračování destruktivní akce Prototype 2. Hlavní hrdina seržant Heller je infikovaný vzácným virem, který mu propůjčuje brutální schopnost měnit své končetiny ve zbraň. Poté, co přijde o celou rodinu, vydává se zničit protagonistu prvního dílu Alexe Mercera. Tak jsme zvědaví, jak souboj mutantů bude vypadat. Každopádně trailery vypadají výborně, takže se máme na co těšit. Novinek pro tento týden už bylo dost. Nestačí vám to? Nezapomeňte na server Zing.cz, který přináší denně žhavé informace z celé herní scény. Doufám, že se vám novinky líbily a my už tady mezi sebou máme hosta. Představíš se nám? Ahoj, já jsem Jirka, přišel jsem představit hru Terra. Přijel jsem z Chomutova, věnu se hrám, víc RPGčkám. A jsi zároveň i redaktor. Ano. My tě tady máme kvůli tomu, že jsi jeden, který ví o Terře online hodně informací a mohl bys nám je přiblížit. O čem je Terra? Vlastně Terra je fantastická MMORPG hra, která vlastně navazuje na příběh dvou titánů, kteří se mezi sebou rozhádali. A vlastně jeden vytvářel lidi a elfy, baraky a různý rasy. A druhý titán vlastně vytvářel jiná bestie a monstra. Co se jim to nelíbilo a oni se mezi sebou rozhádali. A začínáš na ostrově a přidáváš se Valkyonské federaci, kde musíš tyto potvory zabíjet. Takhle to zní jako docela i příběhová hra, ale většinou, jak známo u MMORPG her, ten příběh hrává dost často takový jakoby druhý housle. Jak je to u Terry? Vlastně Terra má tam příběhové questy, ale i vedlejší questy. Mm-hmm. Ale ona je zaměřená spíš na tu komunitu. Takže ty questy akorát jako je tam takovýhle text, prostě dáš kliknout dál, akorát jenom děje zabij 10 prasát a potom prostě zachráníš svět. Ano, ale pak ty příběhové questy mají i dlouhavou, že ukázku, pak tam mají i ten děj ukážou a dál vás vlastně vysílejí na další zabíjení. Kdybychom měli divákům přiblížit, co to vlastně MMORPG hra jako Terra je, jak bys to přiblížil, o čem to je, takže hraju tam za svou postavu a je to jako RPGčko nebo akční hra? Spíš jako RPGčko. Vysíláš, zabíjíš, chatuješ, domluváte se na TSK třeba i a už i vzniká i naše česká gilda. Tvůrci tedy, pokud si pamatuju, nejsou úplně neskušený tým, oni mají za sebou víceméně i Lineage. Je to pravda? Ano, je to pravda. Oni vlastně vytvořili si vlastně svoje studio s názvem Bluehole a udělali, nebo chtěli takto vytvořit další MMO hru. A odprostili se od Lineage. Jak to berou tvůrci Lineage, ten zbytek, který se neúčastní na vývoji Terry? Oni podali vlastně na Bluehole stížnost, že jim ukradli nápad na Lineage. A dokázal by si aspoň teda srovnat třeba rozdíly Terry a právě Lineage? Jak moc blízký hráčům Lineage by ta teda mohla být? Je tam vlastně vidět ten korejský nádech. Pak vlastně i ty questy jsou ve stylu Lineage alias. A vlastně ještě postih za zabíjení nižších levelů. Zajímá mě, když tady máme srovnání Lineage a Terry, jaký je srovnání mezi WoWkem, Lineagem, Terrou? Čím se Terra odlišuje? Terra se odlišuje novinkou, monetární systém, který už nemáte vlastně zaměřenou tu postavu. Nemám ji nakliklou a musím já vlastně si ji zaměřit. Uprostřed obrazovky je zaměřovač v podobě kruhu a ten vlastně, když udělá se celé jakoby donut, tak můžete do té nestvůry nebo či postavy střílet. Vítám vás u již druhého PlayStation Vita koutku u nás v pořadu Indian. Tentokrát se podíváme na další várku her, které se od minula zařadily v obchodech na poličku. Tou první je samozřejmě Rayman Origins. Nedávno jsme recenzovali verzi na PC, takže jistě dobře tušíte, o co jde. Slavný hrdina z dob minulých, Rayman, je se svými přáteli nucen opět vyrazit na dobrodružství. Na Vitě si navíc užijete dotykový displej, kdy například můžete přibližovat a oddalovat lokace. Tato zábavná hopsačka by vám jistě neměla uniknout. Druhou hrou je předělávka z telefonu Asphalt Injection, který nabízí víc jak 45 licencovaných vozů a známé tratě. Pochválit se dá slušná grafika a využívání dotykové plochy a gyroskopu. Nejlépe se ale hraje za pomoci analogových páček. Každé auto se jinak ovládá, ale tím výčet kladů asi končí. Efekty jsou nulové a animace bouraček až směšné.
Při smyku auto velmi divně klouže a těžko se vrací zpět. No, oproti závodnímu Wipeoutu docela slabota. Zdánlivě odpočinkově může působit Lumis Electronic Symphony. Nebudete daleko od pravdy, když si teď říkáte, že je to vlastně takový nový Tetris. Ano, zhora padají kostky o 4 polích a vy je otáčíte tak, abyste stavili minimálně čtveřice. Hra dost zrychluje a díky hudbě a proměnlivému prostředí je značně chytlavá. Moc od ní ale nečekejte. Velkou pozornost bych věnoval mlátičce Dungeon Hunter. Pokud čekáte na Diablo, zde si to můžete vynahradit. Co vás čeká? Temné kopky, hromady nepřátel a spousty předmětů a zbraní. Na výběr máte mezi 3 specializacemi. Bojovníkem, čarodějem a obratným vrahem. A ano, hack and slash hra se dá ovládat na konzoli, je to tak. Přestože občas se vám postava otočí jinam, než přímo chcete. Virtua Tennis 4 od Segi je možná jednou z nejlepších her na Vitu. Tak v první řadě je to perfektní grafika a povedená sportovní kamera, jak ji známe z televize. Ve výběru tenistů bohužel nenajdeme zástupce z našich končin, ale i tak si favorita jistě najdete. Pro mě jako konzolového nepolíbence i střední obtížnost přinesla výzvu a celou dobu jsem se náramně bavil. Za to Formule 1 2011 je přímým opakem, graficky velmi slabá a oproti větším konzolovým bratříčkům úplně odlišná hra. Formule na trati plave, což by asi dělat neměla, protože nejsme na vodáckém táboře. Ovládání je hrozně nepřesné a celou dobu jsem měl pocit, že řídím auto na dálkové ovládání. Snad se další ročník vyvede o poznání lépe. Je z toho cítit odfláknutost. Nakonec jsem nechal lehce kontroverzní předělávku Michael Jackson The Experience. Ano, vidím, že se usmíváte, ale sám jsem byl překvapen, že mě začala bavit. A to hlavně proto, že jsem Michaelu fanda. Byl jsem potěšen, že písničky kopírují prostředí klipu. Bohužel občas animace působí strnule, ale stejně ji nebudete stíhat vnímat, protože veškerá vaše soustředěnost půjde do pohybu. Prstem po displeji děláte různé kejkle, přesně jak vám ukáží, a celé je to o načasování. Ano, to je vše. Pokud nejste fanoušci, utíkejte hodně rychle. Ode mě je to dnes vše. Doufám, že jste si své favority našli a těším se na vás v dalším přehledu Vita her někdy v budoucnu. Dnes v pořadu máme hosta, který se sem vydal do našeho studia proto, aby nám něco řekl o hře Terra Online, kterou měl možnost hrát. Jsem jako jeden z mála v České republice, jeden z mála z Vela, uvidíme za chvilku v Klousbetě. A mě zajímá teď informace, jak je to s českou komunitou? Klousbeta přinesla už i samotnou guildu českou na Smarté, která vlastně už je přes 200 hráčů je tam jich. Jsi tam? Ano, jsem tam. Jasně, že musíme. Pak už i další nějaká konkrétní, ale nebudu zmiňovat. A dokážeme každému nováčkovi poradit. Komunikujeme přes TSK, Mumble či Skype. Jaké místo má té hře přímo ta guilda? Jaké další jako třeba sociální prvky, nebo jak vás to dává jinak dohromady? Dohromady nás to dává spíš
tím levelováním a cpení. Takže tam gildy třeba nemají nějaký další jako speciální význam, že to je opravdu jenom grupa lidí s nějakým, s něčím podobným, třeba jako u vás asi jazykem? Zatím jako to je spíš jenom na o těch PvPčkách a dungeonech. Zatím jako vlastně jakoby hala a tak dále ještě nebyla představena, jestli bude, to nám neukázali. Nevíš, jestli se plánují nějaký speciální eventy v rámci serveru. Myslím tím hlavně takový ty příběhový zvraty. U Lineage to byl například boj o hrad, tak jestli tady bude něco podobného, nebo jestli tam najdeme battlegroundy či jiné komunitní battlegroundy, akce. Battlegroundy tam najdeme a budou tam. Pak bylo, v Klozvětě byl i útok na Veliku, na hlavní město, takže doufám, že něco taky bude. A bude i nová, je politický systém. Mm-hmm. To tím nikdo ještě ani Vovko, ani Lineage nemělo. Politický systém, takže vážně systém panování těch jednotlivých částí ostrovů, nebo? Jednotlivý vlastně tam bude území, který bude jeden člověk spravovat. On bude moc u vendorů nastavovat ceny, takže ekonomiku bude. A on z toho bude vydělávat, evidentně. Ano, i ta celá gilda snad mu pomůže. Takže ostatní se budou snažit svrhnout tu gildu z té vlády, aby si oni přivydělali. Ano, ten vlastně on se jmenuje Vanarcha. Ano. Ten se volí buď hlasováním, takže gilda pomůže mu a další lidi, co budou chtít rádi, co budou, vlastně bude to český politik, který bude nabízet lidem, že dá tohle a tohle zdarma. A to nejde násilně nějak jako akorát přijít, vymlátit a nebo, všechny lidi na daném místě. No, teď to přijde. A nebo druhým způsobem je to tak, že se bude mlátit 5 versus 5 lidí o ten post. Když jsem úplně začínající hráč, nejen, že jsem nehrál nikdy MMOčko žádné, ale hlavně mám pocit, že se v té hře opravdu nebudu orientovat. Dopomohli by mi nějaké české stránky? Takže určitě teraportal.cz, tam najdete všechny novinky, všechny zprávy o téře. Je tam popsaných i closebety, co byly, pak i přesměrování na Nosmorte, na tu naši gildu. Jak je těžký dostat se do takové gildy? Vlastně přijít do hry, nebo vlastně dostat se na naše stránky a zažádat si o místo, o přijetí. Uvede se, za koho budete hrát jako postavu, takže buď například Barka, Priest a jak dlouho třeba budu tomu se věnovat. Tak Jirko, my ti moc děkujeme za návštěvu našeho studia Indiana. Doufám, že se ti tady líbilo. Líbilo velmi moc a děkuji za pozvání. Já taky doufám, že i diváky některé si nalákal. No a my už opravdu asi půjdeme pomalu hrát teru. Byť zmrzlinárom je naozaj ťažký job. Šoferujete auto, predávate zmrzlinu malým deťom na ulici a celý deň vám v hlave znie tá istá melódia dookola, no nie je to na nervy. Tak sa v jeden deň rozhodnete a vyvraždíte svoju rodinu. A presne takto šialene sa začína titul Twisted Metal, ktorý sa po niekoľkých rokoch dočkal návratu zo záhrobia. Titul Twisted Metal bol pomerne úspešný už na prvom PlayStatione a tak sa vývojári z Eat Sleep Play rozhodli vydať čisto nový diel bez akéhokoľvek podtitulu. Hlavnou úlohou v tejto hre je prežiť, rozstrieľať a rozbiť všetko, čo na vás útočí. Znie to jednoducho, ale samotné prevedenie je o mnoho ťažšie, ako si myslíte. Už od prvého momentu budete zmetení ako pútnik na púšti, a to vďaka inteligentnej schéme ovládania. Keď sa už konečne naučíte vozidlo ako tak ovládať, prichádza na radu eliminácia nepriateľov, ktorí samozrejme celý čas útočia len na vás. Tomu vám dopomôžu rôzne rakety, minomety a rôzne špeciálne zbrane pre dané vozidlo. V kariére sa zhostíme psychicky chorých stvorení, ktoré majú nutkanie zabíjať. Každý z úsekov obsahuje súboje v arénach, preteky, obsadzovanie vlajek a to dokonca v 18 úrovniach. Fanošikovia grindových filmov si prídu na svoje v príbehových scénach, ktoré doplňajú ako taký príbeh. Počas hrania sa ani raz nezasmiete, ale skôr zaplačete nad postupnou frustráciou v postupe. Keďže umelá inteligencia útočí primárne na vás, tak budete level opakovať niekoľkokrát za sebou znova a znova. Samotná hra pre jedného hráča je len tréning na multiplayerové šialenstvo, ktoré si vďaka zabudovanému online systému nie vždy zahráte. Čo sa týka grafického spracovania, je titul urobený celkom zvláštne. Vývojári sa venovali najmä tomu, aby hra pri všetkých tých výbuchoch išla plynulo bez zbytočných frame dropov.
Toto malo za následok zníženie grafických modelov, okolitého prostredia a kvality iných detailov. Návrat známej značky Twisted Metal sa tentokrát nekoná, ako si pôvodne vývojári mysleli. Nie každého tento titul nadchne a nájde v ňom pochopenie. Pre fanúšikov deštrukčných pretekov ponúkne istú dávku zábavy na niekoľko desiatok hodín v režime rozdelenej obrazovky. Pokiaľ zbožňujete takýto typ hier a máte radi rýchlu akciu, tak si k záverečnému hodnoteniu pripočítajte 20%. Každopádně za tým Indiana si Twisted Metal odnáša 60%. Dostalo se nám pokračování zajímavé indie hry, která se stala nejstahovanější hrou na Xbox Live. Trials Evolution. Základní cíl hry se od minulého dílu nezměnil, hlavní je dojet do cíle. V každém levelu si na vás brousí zuby horda překážek, které musíte v roli závodníka na motorce zdolat. Hratelnost zůstala od minulého dílu také téměř nezměněna, což je dobře. Stále je velmi návyková. Při hraní jsem cítila nutkání. Nutkání dostat zlatou medaili a když jsem ji ani na po desátý pokus nezískala, měla jsem opět nutkání, ovšem vyhodit ovladač z okna. Ačkoliv kampaně nepatří k největšímu taháku hry, je velmi povedená a dobře vás připraví na to hlavní. Multiplayer. Utkáte se v něm až se třemi dalšími jezdci. Někdy je v tom zmatku těžké najít svého závodníka, zvláště pokud vám ho další tři zakrývají. I přes tento fakt je hra více hráčů pekelně zábavná, čemuž dopomáhá přítomnost i hlasového chatu, díky kterému se můžete bavit s ostatními hráči. Občas vám hra vykreslí i škodolivý úsměv na tváři, to když jeden z protivníků nabourá, začne se vztekat a vy s hladností 100-kilového baleťáka jedete dál. Na hru je také radost se dívat, ne že by oplývala bubu jak skvělou grafikou, ale všechno je pořád v pohybu. Tolik výbuchů, výstřelů a následných pádů, odletů neznámo kam, no prostě všechno tohle na jednom místě, to se jen tak lehce nenajde. Pokud jste blázen a přestane vás kampaň i multiplayer bavit, je ve hře ještě editor tratí. Máte možnost postavit si vlastní trať a propracovat ji do posledního detailu. Nebo prostě zkusit, co s jezdcem udělá výbuch o síle malé atomovky. Trials Evolution je na své poměry opravdu nepřekonatelnou hrou. Za poměrně nízkou cenu nabízí vynikající hratelnost a spoustu zábavy, která nikdy nekončí díky editoru a fanouškovským levelům. Za tým Indiana udělujeme 95%. Žiadny nápad nie je taký starý, aby sa nemohol použiť znova. To si zrejme pomysleli vývojári z Almost Human, keď začali pracovať na old school dungeon RPG Legend of Grimrock. Pre vás neskôr narodených ide o koncept, v ktorom ovládate 4 postavy pochodujúce v dvoch radoch. Pohybujete sa po štvorcovom poli, rovnako ako vaši nepriatelia, uhýbate sa a taktizujete. Príbeh hry je jednoduchý. Vžijete sa do úlohy 4 väzňov, ktorým bola daná možnosť vykúpiť sa zo svojich zločinov. Stačí, aby prešli cez všetky podlažia hory Grimrock až k jej spodku. To sa však ešte nikdy nikomu nepodarilo. Celá hora je totiž pretkaná pascami, logickými hádankami a divnými monštrami sa to v nej len tak hemží. Na začiatku máte možnosť hrať s predvoleným tímom alebo si vytvoriť vlastný. Taktiež je možné zapnúť si automatické mapovanie oblasti, čo je veľmi dôležitá vec, alebo môžete ísť na old school mod, pripraviť si štvorčekovaný papier a ceruzku ako kedysi. Počas celej hry budete musieť premýšľať nad rôznorodými hádankami a logickými úlohami. Ono totiž otvoriť také obyčajné dvere v priemernom dungeone nie je vôbec jednoduché. Často musíte v správnom poradí stlačiť dobre ukryté spínače, vysomáriť sa z prepletených chodieb, precízne rozmiestnených teleportov, popri tom stihnúť prebehnúť cez niekoľko padacích dverí, nájsť tajný spínač v stene, počas toho vymeniť dohasínajúcu pochodeň vo vašej ruke, rozmlatiť pancier niekoľkým prerasteným krabom, rozluštiť veršovanú hádanku a vrátiť sa späť skôr, než sa dvere opäť zavrú. Dobre, až takéto zložité to byť nemusí, ale rozhodne to nebýva jednoduché a pre niekoho to môže byť doslova frustrujúce. Vráťme sa na chvíľku k tým krabom. Okrem nich budete v podzemných chodbách stretávať obrovské jedovaté pavúky, obrovské mesožravé slimáky, obrovské vraždiace huby, živých kostlivcov s obrovskými kopiami a štítmi, skoro všetci nepriatelia sú obrovskí, ako by si tým niekto niečo kompenzoval. Kým je nepriateľ iba jeden, ešte sa to celkom dá zvládať, až na občas nerozhodnú umelú inteligenciu. Ale ako náhle ich je viac, a ono ich býva viac, nastáva zbesilé utekanie, kúzlenie, útočenie a opäť utekanie a uhýbanie.
Bojový systém je jednoduchý. Pre útok klikáte na zbranie jednotlivých postav, charaktery v zadnom rade môžu používať iba zbranie na diaľku. Systém kúzil funguje na základe správneho zadania symbolov. Okrem toho si môžete miešať lektvary, samozrejmosťou je zbieranie skúsenostných bodov, ktoré môžete rozdeliť do jednotlivých vlastností podľa povolania postavy. Hudba je v hre úžasná, škoda, že iba v menu. Legend of Grimrock je spomienkou na staré dobré štvorcové RPGčky v novom grafickom kabátiku so skvelou atmosférou a funkčným systémom. Za tým Indiana 83%. Oteře, už jsme namluvili docela dost a myslím, že všichni tady určitě třeba čekají na vyhlášení soutěže. Kdy ano, to bude? Ano, samozřejmě, a já ti řeknu právě teď. V minulém díle jsme totiž hráli o Mass Effect 3 a Alana Wakea. Měli jste uhádnout hru, kterou jsme vám pustili. Zas tak moc složitý to nebylo. Tak, protože správná odpověď je Mafie. A samozřejmě na obrazovce už nyní můžete vidět naše dva výherce. Prostě čekujte z vaší schránku, protože vám to dorazí. Ale nečekujte jenom vaší schránku. Měli byste čekovat třeba naše nějaký kanály, řekněme Facebook. Samozřejmě Twitter a naše stránky indian.tv.cz. Nebo taky třeba koukejte i dál na Metropol, přece jenom jsou tam i ostatní zajímavý pořady, nejenom my. Můžeme doporučit například Lady M. Lady, viď? Taky si ti jde pořád líbí. Jo, mě docela jo, ale jsem schopný teda pozorovat i bez zvuku. Jo, dobrý, jo. Tak to je malá vložka k dalším pořadům. Mějte se hezky, uvidíme se za týden. Ahoj. Ahoj. Jan vzniká na střihových kartách společnosti Avermedia, partner pořadu.